Tak dneska jste na soupeřku vlétla, začala jste asi jako jste včera skončila. Jaký to byl zápas z vašeho pohledu? Tak já bych řekla, že určitě byl těžký, hlavně kvůli podmínkám. Mária určitě má ráda tady ty těžké podmínky, když je, jakoby, když ty míče jsou těžký, protože k tomu má přizpůsobený styl. A já jsem ráda, že jsem tak dobře začala, že jsem v každém setu chytla ten začátek a pak, že jsem to dokázala dohrát. Se soupeřkou se znáte, vyhráli jste spolu několik deblových titulů. Jaké to bylo? Bylo to nějak speciální? Myslím si, že ne. Myslím si, že to byl jako každý jiný zápas a to, že na druhé straně byla Maria, že se známe a že jsme spolu to hodně odehráli, tak to je jedna věc, ale když jdeme prostě proti sobě na singla, tak je to něco jiného. Dneska tady dokonce sněžilo, jak jste se s tím dokázala srovnat? Tak řekla bych, že ráno byla velká zima, že byla mnohem větší než teď, že teď se to trošku zlepšilo, potom jak jsem hrála, tak že to bylo lepší, jak začalo svítit sluníčko a jako je to pro obě dvě stejný, no. Co s tím uděláme? Nic. Během zápasu jste mluvila s Janou Domotnou, která vás trénuje. Co jste probírali? Tak trenérka mi spíš jenom říkala, že abych pokračovala prostě dál a abych zůstala koncentrovaná a abych si prostě pořád šla za těma míčema a dodržovala tu taktiku, kterou jsme měli připravenou na Marii a já jsem ráda, že se mi to podařilo. Jak se vám s Janou Novotnou vůbec spolupracuje? Už jsou to dva roky, co jste spolu? Dobře. Myslím si, že hlavně teď za poslední dobu, že jsme udělali velký pokrok dopředu a že se to doufám, že se to bude zlepšovat. Je tam ještě něco, co musíte, nebo říkali jste, že musíte ještě zlepšovat, tak co to je? Všechno. Úplně všechno, co jde. Počínaje kondicí, přes údery, přes forehand, přes backhand, servis, být agresivní, chodit na síť a tady toto, všechny tady ty elementy potřebuji určitě vylepšit. Už jsme zmínili, že jste hodně úspěšná i v deblu. Jak vám pomohla právě Jana Novotná, která byla vynikající v deblu? Tak určitě má trenérka po mně zajímavý postřehy a zkušenosti, které mu může předat. Ale spíš si myslím, že pak na kurtě, když hrajete, takže je to jenom na vás. Takže jakoby, ten trenér ano, poradí vám třeba mimo kurt, ale na tom kurtě už vám toho moc neřekne. Takže, ale jako připravit vás na ten zápas a tady toto, tak to určitě mi má hodně co dát. Zítra bude určitě taky asi zima, tak už se na to nějak lépe připravíte, nebo to nejde? Tak já myslím si, že na to se moc připravit nedá, že dělat všechno tak jak normální přípravu a akorát se moc nezdržovat venku a být prostě v teple a pak akorát odehrát ten zápas a udržovat se v teple, no hlavně.